Pěkná dědina, člověče. Jako dobrý. Je takový ten můj styl. Z místního úřadu se teda pěkně hulí z komína. Většinou jsou tady jako nový baráky, ale chvílema tady narazíš na takový krásný chalupy. To je super. Tamhle nahoře taky pěkný, pěkný. To je zrovna jedna z těch dědin, která je taková protáhlá. To je jak nudla, jak had. To než projdeš. Ale zase chvílema je na co koukat, takže se to dá celkem. Ale tady nějaký přístřešek. Si dáme pauzu aspoň. Ahoj kamarádi a kamarádky. Jak už vidíte podle náhledové fotky, tak tentokrát vás vezmu na takovej srub, nebo spíš bódu. Je to partizánský bunkr, nebo prostě partizánská bóda, jo, kde se skrývali ti partizáni. Je to jeden z mála srubů, no já bych řekl srubů nebo bódy, no teda. Je to jeden z mála srubů, který můžu ukázat na video. Takže to mě těší, že to nemusím zase nějak prostě retušovat a podobně. Dorazil jsem nakonec dědiny, nemůžu tady moc křičet, tak doufám, že mě slyšíte. Ono se to strašně ozývá tady, tak tady nechci zase zbytečně plašit. A je teda pěkný kosmonaut jako, tady za vama, ty stromy jsou pěkně namrzlý, to vám ještě ukážu. Myslím si, že za chvíli nasadím návlek na lebku, protože mě úplně mrznou ušiska, plachťáky. A není to úplně ideální. No. Většinu té cesty mě zabrala ta dědina tady. Takže na ten srub to mám v podstatě kousek už, jo. Tam už to je jako kousek. To už to je, myslím, nějaký, já nevím, kilometr ani ne, snad, myslím. Takže pohodička. Jsou rád, že tady jsou smrkový lesy. Už těch listnáčů mám tak nějak plný zuby. Dvakrát po sobě jsem měl oslavku teď a potom ještě jedno tábořiště kousek od Brna, tam byl taky listnáč. Takže to už mi tak stačilo teď. A vrhnul jsem se právě schválně sem, protože tady už začínají ty smrky a na to se teda moc těším. Tady za vama teda jsou zrovna ještě listnáče, ale tam už kam my míříme, tak tam už by to měl být samej smrk, což je super. No, já jsem tady chvíli spočnul. Nahodíme krosnici a vyrazíme zase. Hoď v oko, jak je to krásně bílý, ty stromy. Pěkně namrzlý. Tamhle se válí kravka na zemi, vidíte ju? Ona zrovna leží. Prdí na mě, nechce být ve videu. Tady se nadechneš a úplně cítíš takový to dřevo, jak každý topí dřevem tady. To je vůnička. Ale tady to spíš teď voní, jako bych řekl, kdyby někdo udil teda. Jako fakt cítím udírnu, uzený maso. Partizánský bunkr. Jdeme dobře. Prej tímto směrem teda. Já tady pořád cítím tu udírnu. Já si nemůžu pomoct. Normálně uzený maso. Masaker. Pořád si musím kontrolovat tu bambulku, jestli ju mám. Protože ona jak je na tom sucháču jenom, tak člověk nikdy neví. Musím říct ženě, ať mě to přišije. To už bude taková jistota potom. Protože jak se člověk chodí, nebo jak člověk chodí takovýma těma cestama, necestama, tak by mohl zavadit o nějakou větívku a ztratil bych to. Jinak ten bunkr, tady jsem v životě nebyl ještě, tady na té bodě, tak jsem fakt teda zvědavej. Viděl jsem to akorát na fotkách, což je normálně na mapách, že jo.
A tak fakt jsem na to zvědavej, no. Měli by tam být tady kamna, takže to je taky dobrý celkem. Zase. Jo, to je taky dobrý. No, pořád přemýšlím tady po cestě, jak pojmenovat to video. A asi to bude něco ve stylu noc v útulném vyhřátém srubu. Nebo tak něco, prostě něco epochálně grandiozního. Jo, chápeme se, ne? No. Takže uvidím. Ještě to nějak promyslím, ale bude to něco takového velkolepého. Jinak teď od té dědiny pořád stoupám. Čekal jsem, že to bude něco jako takového mírného, ale kurňa, nezdá se to. Jako místama teda člověče, třeba jako teď přede mnou, tak to už je taková polosjezdovka skoro. Ale říkám, máme to kousek už, takže to už tam nějak došmatlu. Počítám, že v okolí bunkru, nebo toho srubu, nebo bódy, nebude zase dřevo. Takže to budu zase tahat, Bůh ví odkaď. No a zase si říkám, když tam ty kamna jsou, tak proč toho nevyužít a nezatopit si, že? Já mám teda spacák v pohodě, jako dobrý, ale to jako, když tam budou, tak to bude super. Ještě teda nevím, v jakém stavu budou, jestli tam vůbec budou. No, se všechno vidí. Dobrá věc se podařila, jsme tady. Jdem to očíhnout. Vypadá to pěkně teda celkem. Jako dobrý. Mrkneme dovnitř, jak to vypadá. Jo, dobrý. Člověk se tady nepostaví sice. Je tady tma jak v pytli. Nebo muset nějak rozsvítit. Čelovkou asi. No jo, no. Jako rozdělám si oheň v kamnech. Říkám, tyjo, proč to jako nehoří? Normálně nějaký paznecht normálně zacpal komín listím a mechem, ne? To jsem ještě neviděl. Masakr. Ale už to hoří. Ten komín se ještě pokusím nějak doopravit, protože to je takový šolichový hodně. A nějak fakt jak pěkný sroubek takový. Fakt pěkný, pěkný. Tento projekt nebyl financován z prostředků Evropské unie ani státních fondů. Pěkné. Nic, jdu přiložit. No a budu lítat na dřevo. Dřevo tady naštěstí je, tak nějak. Tady plno větví, takže to je úplně pohodička. Kamna už pěkně lupou. No jo. Valí to jak o život. Jo. Super. Takový polorozpadlý, ale jinak dobrý. Topit to bude. Tady jsou všude škvíry v těch, mezi těma kulatinama. Většinou je to teda uspaný jako mechem. Ale najdou se tady samozřejmě nějaký škvíry. Takže když bude volný čas, tak to zacpu, no. Teď teda musím na dřevo ještě hlavně. Ať mám nachystaný na noc. A můžu to tady roztopit do takzvané saunové teploty. Ve vnitřku jsem našel nějaký pytel. Tak do toho nahážu bordel, co jsem tady tak pozbíral. Ten pytel už tady asi hodně dlouho, protože fakt to smrdí jak svině normálně. Fakt úplně kentus. Budu ho muset nechat přes noc venku, protože to bych nezvládl. No, já se vrhnu na to dřevo teď. Pořád jsem tam nějak laboroval s tím komínem tady. To se mně nepodařilo bohužel, takže tam budu muset nechat
budu muset nechat jenom ten pahýl, co čouhá z toho srubu, z té body. No a ten zbytek s tím, to už tam prostě jako nedám, to tam jako nedrží, nemám tady žádný drát, kterým bych to zachytil, takže to nechám tak, no. To už. Nic, jdu na to dřevo a ať to mám nachystaný na večír. Vlastně ani nemusím chodit nějak daleko. Tady přímo před toho bodou se tady válí plno větví. Takže to je úplně zlatý. Oproti těm místům trampským, který navštěvuju, tak tam člověk chodí pro dřevo úplně tady kilometry daleko. Ale tady je to jiný level. Já si myslím, že třeba takový větve bohatě stačijou. A to nějak, ty kamínka nejsou, to jsou malý kamínka, takže tam jako nebudu řezat žádný velký špalky. A takový větve jsou ideální, takže to naporcuju a bude to v cajku snad. Část dřeva jsem nějak tak podělal. Ještě teda mě hodně zbývá, ale něco mám teď. Uvařím si čaj, ale tady k tomu pítku mě chyběla poklička, tak tu jsem si dokoupil. Čověče za 100 korun, no já si myslím, že jako stovka, ne, že jo, kiločko, to je dneska prd, ale myslím si, že bych byl schopný to vyrobit sám teda, no. Ale z těch mých časových důvodů zase, to je prostě, ale je to dobrý matroš teda, musím říct, že takový pevný celkem, mě překvapilo, myslel jsem, že to bude nějaký aušus, ale dobrý jako, dobrý, prdneme to na kamna a zehřejem to. Dobrý je, že ty kamna nehulijou teda, že fakt jako všechno to jde tahem pryč, z toho bych byl nešťastný. Je to fakt lepší, jako ono jako sice člověk má ten spacák na zimu, jo, ale zase není tady venkovní ohniště, takže já si nemůžu venku udělat oheň, ani tady nemůžu nějaký provizorní udělat, protože to je ve svahu a tady není nějaký kus jediné rovné plochy, takže že bych dělal oheň jako nějak ve svahu, na to fakt prdím. No a takže sura za ty kamna a je to lepší prostě, co si budeme povídat, jako je lepší vždycky, když člověk tady může sedět v teple, jo, když venku u ohně to nejde, tak aspoň tady je to celkem prostorný, je tady stůl, nějaký lavice, dvě palandy a je to jako fakt pěkný srub, opravený, vypadá to nově, bych řekl, ale chce to prostě nějakou péči, jako no, je vidět, že lidi sem chodijou nejspíš jenom tak halabala a nic moc se tady zvlášť jako neděje, že by tady třeba smetli pavučiny nebo zacpali ty díry mezi těma kulatinama, to ne, no. Sami jste viděli ty odpadky, jo, ten pytel, který tady smrdí asi hodně dlouho, protože fakt jako to je štingec jak svině, to prostě takže to přesto, i přesto, tady kousek ode mě je lavička, u které se nachází odpadkový koš. Je to odsaď, tady od toho, od té body, to je 30-20 metrů a lidi nejsou schopni to tam donést, no. Takže tak. No, říkám, já zehřeju toho čajka a ježíš, tady lítá nějaká můra nebo co. No, ty půjdeš ven, holka. Zehřeju čajka, trošku se vnitřně zehřeju a budeme zase makat. Jako vy to nejspíš neuvidíte, ale normálně tady sněží. Takový miniaturní vločky. Tak tady něco popadává, no. To jsem nečekal. Tady ještě zapadnu do rána.
jsem si uvařil čajka. Musel jsem si nasadit tady povlak na lebku, protože nezdá se to, ale fakt je těžký kosmonaut jako tady. No, fakt se to nezdá. Vevnitř teda je krásně teplo, to musím teda říct, že topí to dobře, jako ku podivu. Pěkně to jede ty kamna. Něco jsem pořezal a jak tady můžete vidět, tak lesáci tady káceli nějaký stromy, takže jsou tady takový krásný odřezky a to je úplně ideální do kamen. Takže super, super. Takže to mě trošku ulehčí tady jako tu hoknu, no. Zase, jo, komu se chce řezat. Kor, když máme 2 hodiny odpoledne a už vlastně topím, takže toho dřeva já spotřebuju kvantum. Ale ono toho dřeva tady dost, jako jo, ale zase se mi líbí, že tady jsou ty obřezky, tak člověk to tak nějak pozbírá a má čím topit, no, což je super za mě. Říkal jsem si, jak jsem vám říkal, že tady nade mnou je lavička s tím odpadkovým košem, tak si říkám, že bychom se tam mohli podívat. Já už toho dřeva mám jakž takž, jako chvíli si dám pauzu a můžeme se tam jít podívat, ať to tam nějak taky vidíte. No, berem čajka, jdem se tam podívat teda, no. No, to určitě. Já se pro vás budu vracet ještě, ne? Na to zapomeňte. Pěkně půjdete se mnou. Žádný takový. Kdo pořád má chodit zpátky pro ten telefon? Aha. Tady je ohniště. No. To už. No a kdo chce, tak si to může stopnout a celý si to krásně přečíst. Doufám, že to půjde. Tak. Krásná lavička, odpaďák a hned vedle maličký, pěkný fajroviště, úplně super. Pěkný flek. Sice je to tady hned uznačené cesty, takže zase úplně ideální to není. Není to úplně ideálos, ale si myslím, že zase zrovna tudy moc lidí nechodí. Nevypadá to nějak extra používaně, ta cesta. Takže zase tak špatný to není, no, tady. Jsem teda čekal, že to bude čistokrevnej smrkáč, ale není. Jak vidíte, tak je tady listí, takže je to takový smíšený. No ale lepší jak nic. Nějaký smrky vidím, tak jsem spokojený na jedničku. Je to krásně namrzlý, ty stromy. Fakt je to jako někde v pohádce. Hustý. Musím teda říct, že dřevo se mě daří celkem zdárně tady akumulovat. Je paráda. S tím, že mi teda mě hodně pomohli ti lesáci, tam bylo hodně těch odřezků, takže super. No a je to celkem velká halda, ale pořád si myslím, mám tak pořád takový divný pocit, že ještě je to jako málo, no. Ještě asi zeběhnu pro pár větví a něco nalámu, nařežu nebo pozbírám zase nějaký ty odřezky, dokud je tam světlo ještě, protože ono opravdu se to poměrně rychle, ten čas jako běží, no, běží. Jinak ty kamínka fakt hořijou pěkně teda, musím říct, že pecka.
Super. Ono se to nezdá, ale já jsem tady v té bluze a v mikině a svetru ještě. Protože já pořád chodím ven, mě to zase nebaví tady sedět, že jo? Tak já tady lítám tak nějak v okruhu toho srubu, jako tak nějak. A říkám, zase mě to nebaví úplně tady sedět, jo? Takže tak jsem pořád oblečený, ale jinak je tady krásně teplo, takže si myslím, že není problém. Ty kamna fakt jako hřejou dobře, dá se to krásně vytopit tady. A takže jako úplně v pohodě na tričko si myslím, jo. Jako žádný problém bych v tom neviděl. Jedna důležitá věc, já jsem tady zacpal ty mezery, co byly mezi těma kůlama, nebo mezi tou kulatinou. Tak jsem to zacpal aktivně teda, ale asi jsem neudělal úplně dobře, ještě to musím nějak vymyslet, asi nechám pootevřený dveře. Trošku, aspoň přes noc, protože aby jsem šel vzduch, jo. Tady ta jedna strana toho srubu, nebo vlastně tři strany toho srubu, jsou vlastně přikrytý zeminou, takže to nemá žádný přístup vzduchu. Ta střecha, tam je igelit a nad tím je vlastně taky nasypaná hlína, takže tady vůbec, akorát ta jediná strana, jediná tady tato, je taková volná, no. A já bych tady zase nerad udusil jako nějak, jo. Protože ten oheň bere kyslík samozřejmě. Takže to tady nechám asi ty dvířka trošku pootevřený. Pro jistotu. Ještě si nachystám spaní, než půjdu ještě pro nějaký to dřevo. Přemýšlel jsem, jestli si mám dát tu svoju nafukovací karimatku, ale mě tak prostě nebaví to skládat, jo, vyfukovat, to je prostě, vy to, co to máte, tak to znáte, jako, nebo já nevím, jestli jsou jediný, ale to prostě nafoukneš a když to chceš vyfouknout, že, tak to musíš takhle rukou přejíždět, abys to vyfoukl všechno, jo, ten luft a stejně pořádně se ti to nepodaří, takže to ještě přeložíš, zase to prostě přejíždíš, jo, tou rukou a zase to vyfukuješ. To je to takový, jako jde to, neříkám, že ne, jo. To je prostě spíš moje zdechlost, jo. Ale fakt mě to nebaví prostě. Jako spíš se na tom krásně, to neříkám, jasný. Ale prostě to vyfukování, to skládání, to balení mě absolutně nebaví. Takže já využiju toho, že tady je karimatka, pěnovka. Ještě není taková proležela, takže si myslím, že bych to snad mohl nějak přečkat tu noc. Ten spacák ještě odělám, dám si přesto ten tyvek, protože nechci mít ten spacák nějaký zaprcaný od toho. Bůh ví, kdo na tom spal, že? Jestli se na tom někdo třeba počúral, nebo tak. Ježíš, Maria, počúral. Takže na to dám ještě ten tyvek a myslím si, že takhle to nějak přečkám, no. Ještě nafouknu podhlavec, polštářek. Tož jako ta bouda je dobrá, jo, ale teplo se tady drží pěkně, všechno v pohodě. Ale ten strop je strašně nízký. Tady člověk chodí jak hobit. Tyhle, to je normálně tady trámek, jo, tak to jdeš takhle. Hruza. No. Ale zase asi se to líp vytopí, no. Je to celkem prostorný srub. Ale ten strop je fakt nízký, jo. To, že jsou maličký dveře, tak to je v pohodě. To jako bývá na většině srubech, ale nebo na většině, tak prostě normálně, jako, jo, že se musíš zbohýbat, ale že máš aj takhle nízký strop, jako to je celkem masakr. No. Takže opravdu člověk, to je tak spíš tak na to posezení, jo, ale přespání, ale že by tady člověk měl nějak pochodovat, nebo
Člověk se tady fakt nenarovná, jako no. Tak. Polštář mám. Čel tam prdnu ten tyvek. A spaní je nachystaný. No, a já skočíme ještě pro to dřevo teda nějaký, pro nějaký ty halosky. Jo, ty dveře jdou taky na prd otvírat. Jak hobit, fakt jak hobit. Venku tmák v pytli už. Ale toho dřeva mám jako nejspíš dost, no, si myslím, to bude v cajku. Jinak teda pěkný posezení tady, musím říct, že super, super. Věřím tomu, že kdyby nás tady bylo víc, tak není problém se sem nějak jako nějak vejít. I když teda ty palandy jsou tady jenom dvě, ten zbytek by musel spat nějak asi na té lavici tady nebo na zemi. Ale to by asi taky nevadilo. Já si ještě ohřívám čajíka, nebo vodu na čaj. Na kamnech. Jak vidíte, tak už jsou v tričku. Je tady fakt... já jsem na to specialista. Já prostě, jak vidím kamna, tak to já topím úplně do nekonečna. A... takže to tady dokážu vyhřát jako, řekl bych, že skoro všude. No. Plánoval jsem ještě, že bych si vzal zimní spacák, teda zimní, letní, pardon, letní spacák. Protože jsem tak nějak tušil podle fotek, že ty kamna tady budou. Ale nakonec jsem stejně si vzal ten zimní. Protože kdyby náhodou ty kamna tady nebyly, tak ať abych byl v teple, no. Jo. Dobře to fajruje. Voda ještě není, myslím. No, ještě to chce chvilku času. Takže dám ještě čajíka a potom si zehřeju. Protože tady není venkovní fajroviště, tak si tu klobásu, co mám, tak si zehřeju normálně ve vodě a myslím si, že aj tak si pochutnám. Tak to bude dobrý asi. Mohl bych to opíkat přímo vevnitř, jo, ale na to asi prcám, jako no. Maj to zehřeju ve vodě a bude po ptákách. A už to valí. Výborně. Jdeme na čajíček. Tak. Ta poklička je fakt parádní teda. To mě opravdu chybělo teda. No. Nám prdneme tam nějakýho čajíka. Tady ten plecháček má 400 ml. Jo, říkám to dobře. A já vždycky, abych měl takovou tu intenzivnější chuť, tak tam vždycky naprcám dva pitlíky. Je to takový lepší, no. No a med třeba, ten tady sebou nemám, ale tak tam nakydám aspoň trocha cukru a doufám, že to bude cajk, no. Nebo bude to cajk, teda. Ah, parádička. Zase to přikryješ tou pokličkou. Super čupr. Super čupr. Pořád tady přemýšlám, jak to zrobit. Ale nějak to uděláme.
Já tady totiž mám, a tak nemám, ale měl jsem. Zase nevím, kde to mám. No někde tady mám cibulu. Do prkínka teda. Já už tady jsem vyslečnej. Už tady maskáče. Tady svetr zase. Běhám tady skoro v trenkách. To vám ukázat nemůžu, protože mám speciální trenky. Takový jako leopardí. Leopardí. No. A loupeme cibulu. Já to nějak pokrájím tady na prkínku, který jsem dostal. Minule na oslavici jsme ho využili na té oslavce. Ještě je zakýdaný. Ono to nejde víc umít, no. To by člověk musel fakt dráťákem asi, nebo nevím. Takže nakrájím cibulu. A nakonec to nebudu ohřívat v té vodě. Normálně tu klobásečku ohřeju. Teda ohřeju. Udělám cibulku a k tomu prdnu tu klobásku na kolečka, na kostičky. A potom to s chlebíkem normálně spolknu. Ten chlebík vám ještě taky musím ukázat, protože to je speciální chleba. Není to jenom tak ledajaký, jak byste si mohli myslet. On už tak trochu rozpadá, ale pak je to takový special chleba. Jako. Nic, vrhneme se na to loupání cibule a ten chleba vám potom ukážu. Budete čubrnět. Pro velký úspěch, to byste nevěřili, to jsem vám natočit nemohl, protože potom to video by mělo ještě větší úspěch. Ale tu cibulu jsem krájel ne nožem, jak si každý normální člověk myslí, nebo dělá, ale tady tou pilkou. Jinak to nešlo, protože se mě zlomil nůž. Je to moje chyba, no, ale tak stalo se, no, bohužel. Včera tam prdnem trochu voleja, který tady taky někde máme, ten je tady. Osmahnem to a já pevně doufám, že z toho vzejde něco naprosto úžasného. To je ono. Tak kolik? Ježišmarja, tam je zase, jsem to zapomněl. Tak včil. Dobré, ne? No. Půlka flaštičky, to je all right. Kurňa, ta moje angličtina, to je nejvíc. Čiže to je mastný, já nevím, to musí nějak protíkat, nebo co? No, asi budu muset zvolit jinou flaštičku, lahvičku. Tak, dobrý, cibulu máme. Nakrájenou, hodně nahrubo. Čil nezbývá než nic jiného, než nakrájet klobásu. Ale zase bez noža. Zase bez noža. A já mám tady ještě takovou obrovskou. A já to fakt nevím, jak to nakrájím. Ve většině srubek se nachází samý brutální věci, jako jsou nože, vidličky, lžičky a podobně. Ale tady se nenacházíme přímo v nějakým tramským srubu, takže tady je kulový. Vezmu to prkno. Já nevím, no, jako. A prostě tou pilkou to prostě musíš naporcovat, jo? No, tak. To je tragédie, tyjo. Pilka zaprcaná. A jako kraj to jde, no. Nebo řezat teda.
No ano. Uděláme asi tak půlku. Bude hodně zajímavý video tady to. No ano. A tak aspoň to máte takový autentický z první ruky. Doufám, že mi tam nikdo do komentářů nenapíše: Michale, měl jsi to nakousat radši, jako v hubě. A potom to vyplivnout do toho ešusa, no, ale to by mě asi dvakrát netěšilo. Hej, kámo. No. Tak, to by myslím stačilo. Tak. No a je to. Jdeme s tím na kamna teda. Nenechte se zmást. Klobása s cibulou. Opečená. Není vůbec můj recept. To jsem všechno pochytil od kamaráda Mildy, který je velký gurmán, takže já doufám, že si velmi, velmi pochutnám. A jo, ještě ten chleba jsem vám neukázal, do prkínka. Ten chleba, co vám chci ukázat, je tady ten. Už jsem jedl chleba s cibulou, se škvarkama, já nevím, co ještě, Bůh ví, co ještě. Ale chleba s pečeným masem, to jsem ještě nejedl, teda přiznám se, že opravdu ne. Musím říct, že toho masa tam je opravdu bohatě, to máš tady, tady, pic, bla, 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 jo, je tam to úplně mraky, toho masa celkem. A člověk, když se zakousne, tak s tím masem je to fakt, ten chleba takovej opravdu prostě vynikající, no, bych řekl. Tomu odpovídá samozřejmě i cena za takovej malej bochníček, který je třeba velký, jak tady to prkínko, jo, tak člověk dá 90 korun, což je úplně masakr, jako 90 korun jako za chleba, hustý, no. Ale musím uznat, že fakt je dobrý, jako, fakt je dobrý, ale jako 9 pětek, to je brutál prostě, no. Krásně to tady voní tou cibulkou, jak se to smaží, a tou klobáskou. Fakt je to něco nepředstavitelného. Já to půjdu asi sdělat, najím se a povalím do spacáka pomale. Bé, vončo už. Jdem to sdělat. Ukaž to. Já myslím, že dobrý. Tyjo, ta klobáska pustila pěkně šťávu. Cibulka vypadá, že je měkká. To nechám trošku vychladnout. A dám si to tady s tím special chlebíkem, který už se rozpadá pomale. Ale fakt je dobrý teda, no. Jako za ty lové, jako stojí to extrémní lové, ale fakt je dobrý, no. Musím uznat, že je to pecka, špica. Takže já tady pojím. Půjdu se vyčůrat. A půjdu spát, no. Takže zase ráno se uvidíme. Já doufám, že já ještě nemám úplně v plánu, nebo nemám úplně nějaký jako plán cesty, kudy se vracet dom. Ještě asi lehnu do toho spacáku a potom mrknu do nějak do mapy, co by se tam dalo vymyslet. Zas nějak extra moc toho není, co jsem se tak díval už doma, ale ještě říkám, tady lehnu do spacáku a zkusím něco pošolichat, no. Uvidíme. Ale nejspíš to bude jenom taková túra nebo procházka lesem už potom, zítra ráno. Ale říkám, nebudeme předbíhat, kdo ví, na co ještě narazím, nebo co mě ještě napadne, takže tak, no. Já vám přeju dobrou noc, kamarádi a kamarádky, a ráno se uvidíme, což znamená
právě teď. A máme ráno. To jsou fofry, co? To jsou prdy. Byla rychlovka. Tím, že odpoledne už se brzo smívá, že? O pěti už je tma. Tak já chodím brzo spát. Už třeba o sedmi, o osmi. A brzo jsem se probudil. Už vlastně od třech hodin, od rána se tady převaluju. Nemůžu usnout. Tak jsem se rozhodl, že to, že pojedu dom. Protože prostě fakt nemůžu usnout, jako. Teď je pět hodin ráno, nebo bude šest už skoro vlastně. Autobus mě jede o sedmi. Venku je ještě tma samozřejmě. Takže to bude taková stezka odvahy zase. Tentokrát vás vezmu sebou. Tenkrát na oslavce jsem nemohl, to jsem spěchal na vlak v té tmě. Ale teď mám čas, tak vás vezmu sebou tak nějak. Tak by to mohlo být trochu zajímavý. No zase tak až moc ne asi, ale nějak vás proberu tady ještě v té tmě. No, já myslím, že máme všechno. Všechno poklizený, všechno máme. Můžeme vyrazit. Stojí zvohlej jak skřet, čověče. To je hrozný. Jdem na to. Ježišmarja. Tak. Dobrý. Tak jo, můžeme jít teda. Masakr, masakr toto. Nikde nevidím žádný svítící oči. Takže je to dobrý. Je to dobrý. Hlavně žádný divný zvuky. No, to máme z kopce až na zastávku. Jako určitě mrzne, to je jistý. Já jsem nevytahoval teploměr, tak nevím. Ale telefon mě ukazoval minus 2. Tomu se nedá zas úplně jako extra věřit. No, ale jako je kosmonaut, no. A jako jde se dobře, no. To v pohodě. Čekal jsem to horší. Tady tím lesem člověk jde vlastně kousek. Myslím, že kilometr nebo tak nějak. Ani ne. A zbytek už je prostě ta táhlá, dlouhá dědina. Tak tam je to nejdelší. To má myslím 2 kiláky ta dědina snad. A to je pěkná nudla, člověče. To jako je masakr. No, 2 kiláky zas ne, ale skoro 2 kiláky. Já jsem takhle chodil jako děcka, když jsme byli na škole v přírodě, tak jsme chodili takový ty noční nebo večerní stezky odvahy. To mě vždycky bavilo, to bylo hustý, jako. To nebylo špatný, jo. Potom se objevil poklad nějaký čokoládu, jo. Ježíš, má kurma tady zase, teď tady nebo tady. No teď nevím, teď mě to nemůžu nějak poznat, jako. Asi tady teda, no. Asi jo, někam dondeme, no. Všechny cesty někam vedou. Hustý. Bojte se, bojte se. Tyjo, úspěch, zvládli jsme to. Jsme v dědině. Nic se nám nestalo. Nic nás nesežralo. Tak. No. Zase cítím tu udírnu. Do prčíc teda. Toto možné. No jo, zase probudím celou dědinu. Začne štěkat jeden pes.
A začnou štěkat všici. Co nadělat, no? Já už jsem u zastávky. Kamarádi, loučím se s váma. Budu se těšit zase u dalšího videa. Určitě něco dobrýho vymyslím zase. Ahoj.